Ukaž, jak dupeš. Natoč video. Ukaž. Ty voušku. Musíš si to představit ve frčných trenkách. Takhle to nechoď hlavně, protože to nebude otočit na stránkách. Zeslapíš mi tou čibuku. Ty jsi teda princezna. Co? A ukaž, jak si umíš dupnout. Ukaž, jak si umíš dupnout. Čap. Čap. Nech toho, počkej, tě musím natočit, jak chodíš. Ukaž. Čup, pojď za mnou. Pojď za mnou, ukaž. Ukaž všem, jak umíš chodit už v podpatkách. Jo? No, úplná modelka. Poslouchej, lásko, tohle ti záviděla i Kate Moss normálně. Co? Ukaž, Vivi. Ukaž správné držení těla. Ano, ano, takhle. Správně držíme tělo.